Dobrý den, já jsem Tomáš Kozák, teď máme asi 6. nebo 7. video a teď se pokusím dát hodně moc kliků a doufám, že to budete dělat s námi. Přestávka 5 sekund, tak se lehnete, takhle, jo. Tak, můžu? Dobře. Tak, my se na to. No. Dvacet pět. Oh, 30. No a teď je to pro vás milovníky sklapovaček. Tak. A teď nahoru a dolů na dolní část svalu a uprostřed. V tomto cviku vám ukážu, jak napnu. Tak. A držíte. What? Jo? Vidíte? Pár let práce. Bude to jak já. Tak, těším se na další video. Naschle.